Historie českého zločinu. Díl 138. Výkupné. Komentuje podplukovník magistr Jan Žerovnický z krajského ředitelství policie Královéhradeckého kraje. Tak, co jsi mi chtěl? Ty hele, Martine, potřebuju nutně prachy. Nevíš o něčem? A jako kolik? Hodně. Simona na mě tlačí, že už se mnou v tom podnájmu bydlet nebude, že mám sehnat byt. Chce mít mimino, znáš ženský. Ti hráblo, Milane. Víš, kolik dneska stojí kvartýr? No právě, že vím. Čau, chlapi. Tak jak to hrajem? Slabota. Pořád je to 0-0. Kdo to je? Ty ho neznáš? To je Sváťa Pavlík, syn toho velkofarmáře z Vysokýho Mýta. Jo, jasně. Ty, Martine, tak nevíš teda o nějakým kšeftu? Hej, chlapi, nebral jste někdo tu prázdnou večku? Včera po tréninku tady byla. Nevím. Vyřiď paní hospodský, ať si zamyká kumbal. Hele, kámo, o kšeftu nevím, ale jestli tady má někdo peněz jako želez, tak je to tenhle týpek, respektive jeho fotřík. Jo, a tahle hospoda patří jeho tchýni. Jako, že by mě půjčil? To seš fakt blbej, Milane. Existujou i jiný způsoby. Už o tom dlouho uvažuji. Makej. Neulejvej se. To musí být pořádná jáma. Ale když jsme řekli, že chceme jenom ty prachy, ne? Nikdy nevíš, co se může podělat. Musíme to mít posichrovaný. Hele, a nestačí to už? Nestačí, kopej a nemel. Od zejtřka ho budeme pozorovat. Děláme si stanoviště nahoře v tom lesíku, odtud je na farmu dobře vidět. Musíme vypozorovat, jaký má denní režim, no. Ahoj, tati, tak já jedu. Stavíš se v bance, jo, a nezapomeň na tu poštu, je tam to rekomando. Jasně. A nic jiného ve městě nepotřebuješ? Asi ne, dík. Jo, Sváťo, ptal se s mámy, jestli nemáš něco nakoupit? Napsala mi seznam. Tak fajn, odpoledne jsem zpátky. Čau, tati. Bylo 23. září roku 2004. Svatopluk Pavlík, syn inženýra Pavlíka, soukromého podnikatele z Malé Vsi u Vysokého Mýta, jel na svou pravidelnou cestu do města. Už o 3 měsíce dříve dva pachatelé, 26-letý Martin Velecký a o rok mladší Milan Žabka, vykopali v lese u obce Hrušová hrob o velikosti 2x2 metry, 1,5 metru hluboký. 23-letého svatopluka Pavlíka, svého známého z fotbalu, již delší dobu sledovali z připraveného místa a v inkriminovaný den se rozhodli zrealizovat svůj dlouho připravovaný plán. Čau, Martine, co tady děláš? Ahoj, Sváťo. Tyjo, mám pech. Klekla mi motorka, je to starý krám. Hele, hodil bys mě do města? No jasně, nastup si. Odboč doleva. Proč? Ty jsi mě neslyšel? Odboč doleva, nebo ti rozstřelím palici. Ježišmarja, neblbni, Martine. Nekecej a dělej, co ti říkám. Klid, klid, jasně, jasně. O co ti jde? Zajeď na tu lesní cestu a zastav. Tady u té závory. Tak. A teď vystup. Ruce, dělej! Čau, všecko v cajku? Jo, nečum. Připoutej ho k té závoře. Kluci, neblbněte. Vždyť se můžem přece nějak domluvit. Sklapni! Proč jsi nevzal kuklu, vole, vždyť nás práskne. Ty drž taky hubu. Máš ten diktafon? Jo, na. No. Tak, Sváťo, a teď budeš hezky hodnej chlapeček a namluvíš vzkaz pro tatínka. Řekneš, ahoj tati, unesli mě, dej jim, co budou chtít a pěkně popros. Tak dělej.
Kluci, to přece... Chceš mě nasrat? Mluv! Ahoj, tati. Unesli mě. Dej jim, co budou chtít. Prosím. Fajn. A teď si vlez do kufru. Hele, dávej bacha, jak se to dělá. Pavlík? Máme vašeho syna. Za jeho výměnu požadujeme 5 milionů. Prosím. Haló? Unesli jsme vašeho syna. 5 mega, nebo už ho nikdy neuvidíte. Cože? Počkat, kdo volá? To má být vtip, nebo co? A slyšel jsi dobře. Unesli jsme ti kluka. Když budeš rozumnej a budeš dělat přesně, co ti řeknem, dostaneš ho zpátky, jasný? Ano. Dobře mě poslouchej. Pojedeš do Hrušové. Tam u vodárny najdeš jeho auto. Za levým předním kolem je modrá plátěná taška. V ní máš mobil a přesný instrukce. Zítra ve 12.50 nasedneš do vlaku v České Třebové směr Pardubice. Těch 5 mega budeš mít s sebou, ostatní se dozvíš, jasný? Počkejte, chci s ním mluvit. Dělej, Milane, pusť to. Ahoj, tati. Unesli mě. Dej jim, co budou chtít. Prosím. Sváťo, jsi v pořádku? Tak jsi ho slyšel. Zaplatím vám, kolik budu moct. Jenom Sváťovi neubližujte. Prosím vás, ale 5 milionů. To je moc. Tolik do zítřka nedám dohromady. Co říkáš? A kolik máš? 2.5. Víc bohužel tak rychle neseženu. Kolik? 2.5? To je málo. Pšt, sakra. Dobře. Dobře, ještě se ti ozvem. Jestli zavoláš Poldy, tak tvůj kluk chcípne, jasný? Útočníci převezli uneseného svatopluka Pavlíka do obce Přívrat, do stodoly, která patřila rodině jednoho z nich. Tam měli již připravenou starou nepojízdnou škodovku 110 Erko a pod pohrůžkou použití střelné zbraně přinutili oběť, aby vlezla do kufru uvedeného vozidla. Ten pak zavřeli a zatížili cihlami. Žabka odjel a Velecký zůstal na místě hlídat. Potom i on jel na noční směnu do firmy v České Třebové, kde oba se Žabkou pracovali jako dělníci. Když se večer v práci Žabka ptal, jak je na tom oběť, řekl mu Velecký, že Pavlík spí. Druhý den přišli únosci svatopluka Pavlíka do stodoly zkontrolovat. Tou dobou jeho otec České Třebové právě nastupoval do vlaku s 2.5milionovým výkupným. Kdybyste si laskavě dal ten batoh nahoru, já bych se s dovolením posadila. Pardon. O, ale dobrý den, pane Pavlík, já vás hned nepoznala. Dobrý den. A kam pak jedete? Do Pardubic. No jo, Pardubice, tam já vám nebyla, ani nepamatuju. Víte, co vám řeknu? Já vám pořád vzpomínám na vašeho tatínka. To byl moc hodnej člověk. No, to už je dávno, co jsme se znali. A co syn? Má se dobře? Dobře. Kolik pak on už má těch dětí? 2, jestli se nepletu, že jo? Tak to vám asi vnoučátka dělají radost. Ale poslyšte, pane inženýre, chtěla jsem se zeptat... Zvoní vám mobil. Já slyším. No to vidím, že slyšíte. Tak co si to nevezmete? Pavlík, halo? Všechno probíhá, jak jsme se domluvili? Ano, jsem ve vlaku. Kde přesně? Před chvílí jsme vyjeli ze stanice Bezpráví a blížíme se k Brandýsu nad Orlicí. V čem to máte? V batohu tmavě zelené barvy. Tak mě dobře poslouchejte. Otevřete okno... Co vás to napadlo, pane Pavlík? Teď budete vědrat. Já jsem strašně náchylná na průván. A až projedete tou prudkou zatáčkou, batoh vyhodíte. Zavřete to. Mě jak ofoukne, tak mě pak hrozně berou záda. Vystoupíte v Pardubicích na nádraží. Budeme vás tam čekat. Konec. Ještě. Pane inženýre, co to děláte? Prosím vás, paní, hleďte si svého. Sakra, chlape, vy se tváříte,
Jako byste z toho okna právě vyhodil 10 milionů? To byl on! Pojď, dělej! Nemohl nás vidět? Jseš blbej. Jak asi? Tamhle to leží, vidíš? Jo, ale nemůže to být nějaká bouda? Nebuď podělanej a pohně kostrou. Tak. Hele, otevři to, jestli tam ty prachy fakt jsou. Tady ne, až v autě. Inženýr Pavlík čekal na nádraží, ale v Pardubicích marně. Únosci se mu již neozvali a jeho syn se také neobjevil. A tak nasedl na nejbližší zpáteční vlak a vrátil se do Ústí nad Orlicí, kde zamířil přímo na policii a kde celou věc ohlásil a předal také mobilní telefon a instrukce psané strojem, které dostal od vyděračů. Na základě toho byl sestaven pátrací a vyšetřovací tým. Pátrání jsme prováděli společně s parťákem Janem Kaplickým a dalšími kolegy z hradecké kriminálky i z kriminálky v Ústí nad Orlicí. Pojďme si to shrnout, Honzo. Jaké máme verze případu? Já bych začal u toho otce, inženýra Pavlíka. Jo, a zjistil jsi o něm něco? Je to podnikatel v oboru zemědělství a potravinářství. Podle výpisu z obchodního rejstříku dokázala rodinná firma za posledních 15 let téměř strojnásobit základní kapitál na několik milionů korun. No tak to by mohl být motiv. Hele, nedlužil někomu? Ne, už jsem to prověřil. Firma fungovala perfektně, berňák nic, policie nic, žádné nesrovnalosti. Vždycky obchodovali poctivě. A syn? Co jeho žena, Milenka, měl nějaké nepřátele? Ne, podle všeho taky nic. Byl to spořádaný otec, dvou dětí předškolního věku, manželství bylo bezproblémové, teda aspoň to tvrdí svědci. I tak musíme vzít do úvahy jednu z verzí, že Svatopluk Pavlík svůj únos pouze předstírá. To sice... Ano, ale moc bych na to nesázel. No tak fajn, no. Ale pro začátek toho teda moc nemáme. No. Takže, hele, v prvé řadě se pokusíme zmapovat časový snímek pohřešovaného. Kde se pohyboval, s kým se setkal, komu telefonoval. Jasně. Jo, a taky zkusíme najít případné svědky v místě vyhození peněz. Prověříme, jestli tam třeba někdo, no tak co já vím, na posedu neseděl Nimrod, nebo jestli nešel někdo okolo. Takže klasika jako vždycky. Ty vole, jo, vyšlo nám to takovej ranec. 2,5 mega, v životě jsem neviděl tolik prachu pohromadě. To se musí oslavit. Dáme rum? Rum. Vizoura a dvojitýho. Simona bude mít radost. Konečně jí koupím tu pračku. Co pračku, vole? Já si koupím pořádnej bourák. Žádná z prvotních vyšetřovacích verzí se nepotvrdila a začali jsme tedy prověřovat další osoby, které by mohly mít s případem něco společného. Velkou pomoc nám zde sehrála taková místní figurka, již gangster v důchodu, Ondra Forman v České Třebové. Ten si hrál na velké kápo, který má všechno pod palcem, jak různé vyděrače a bouchače. Šli jsme s parťákem za ním a říkáme: Ondro, už stárneš, podívej, co se ti tady v rajonu stalo. A co nejdůležitější, někdo ti vlastně vyfoukl 2,5 milionu. On říká: hele, já v tomhle nekejvu, víte, že jsem grázl, ale tohle to už je nad rámec. Takže jsme si Ondru chvilku pohlídali a Ondra za nás udělal x% práce, protože začal objíždět okres sám a prováděl si vlastní šetření v galérce. A když jsme si další den pozvali nějakého drbana, jak se slangově říká, bylo na něm leckdy vidět, že s ním již Ondra mluvil, on se totiž s nikým nemazlil. Takže lidem, se kterým mluvil Ondra, jsme už nemuseli věnovat takovou pozornost a po základní prověrce jsme je nakonec jako pachatele vylučovali. Průlom ve vyšetřování nastal až na začátku listopadu. Proklepli jsme ty bazary v okolí, jak jsme se domluvili. No a nějaký posun? Nejspíš jsme na něco kápli. Kolegové našli u jednoho bazarníka kradené věci z nějaké chalupy. No a při té příležitosti ho trochu zmáčkli a ukázali mu mobil, který únosci poslali Pavlíkovi staršímu. Chceš říct, že identifikoval kupce? No, ne stoprocentně, ale
Přivedl nás na tyhle tři typy. Pracují jako dělníci v jedné firmě v České Třebové. Lukáš, Žabka, Velecký, Kalvoda. No první dva zatím netrestaní, ale Rostě Kalvoda, no, to je známá firma. No a zajímavé je, že Kalvoda vlastní starého Mercedesa Piano. Znáš ten typ? No jasně. No, a já si celou dobu myslím, že ti únosci museli mít auto s pořádným kufrem, aby se jim tam ten chlap vešel, no ne? No, no, máš pravdu, Mercedes Piano má kufr jako hrom. Ten by byl pro tenhle účel ideální, no. No tak si pro něj zajdem. Berem zásahovku? Berem. A to Žabku s Veleckým nechte pro jistotu předvést taky, jo? Policie! Berem za kola, zůstaň na místě! Kluče! Já jsem přistěl! Ničo nejdu! Překřiš nohy! Ale no tak Rostě, kde pak máš to svoje piano? V garáži, co má bejt? Já jsem nic neudělal. Tak se zeptám jinak. Co pak si dělal 23. září dopoledne? Co já vím? Jak si to mám pamatovat? Vždyť je to víc než měsíc. No. A co ti říká jméno Svatopluk Pavlík? Na toho si taky nevzpomínáš? To je ten týpek, co ho unesli. Jsou toho plný noviny. Tak to teda ne, pane kapitáne. Tohle na mě nehodíte, s tím já nemám nic společného. Můžeš, na moment. To není on. Jak to můžeš vědět? Když už jsem měl skoro na lopatě. Vedle máme toho Veleckýho a Žabku. No a? Velecký zapírá, ale Žabka to právě položila. Já jsem ho nechtěl zabít, já jsem jenom potřeboval ty prachy. Za všechno může Martin, svátě byl jeho kámoš z fotbalu. Jo, znal jsem ho. Jeho tchýně má u nás ve vsi hospodu, ale jinak mi byl u zadku. Za všechno může Milan, on pořád kňučel, že potřebuje prachy. Hrob jsme vykopali spolu, ale Martin říkal, že tam zakopem ten mobil a psací stroj, na kterým jsme psali ty instrukce. Mě bylo hned divný, proč ta jáma má být tak velká. Ten plán jsem měl vymyšlený dlouho dopředu. Napřed si Sváťu stopnu v autě, s bouchačkou ho donutím jet tam, kam chci já, nechám ho namluvit vzkaz o výkupným. Všechno šlapalo. Martin měl doma spoustu knížek o tom, o Hitlerovi, o nacistech, jak to dělali v koncentrácích a tak. Dával mi to číst, byl do toho úplně sfanatizovaný. Přivezli jsme Pavlíka do stodoly a mě napadlo, že něco vyzkouším. Četl jsem o tom, že Němci v koncentrácích popravovali lidi fenolovou injekcí do srdce. Nebo do plic. Co to máš? Co je v té stříkačce? Neptej se tak blbě a pomož mi ho vyndat z toho kufru. Kluci, prosím vás, nedělejte to. Táta vám zaplatí, pusťte mě. Drž hubu. Dej mu roubík. Svážem ho, pojď. Podrž mi ho. Co jsi mu to píchl? Ty jsi ho zabil, byl to jed? Tvrdil, že ho nezabijem. Nařvi. To je kvůli uspání. Tak, a teď ho naložíme do toho Erka. Martin Pavlíkovi píchnul do plic líh. No a druhý den ráno jsme zjistili, že je po něm. Tak jsme ho šli pohřbít do toho připraveného hrobu a pak jsme si jeli pro to výkupný. Byla to největší hloupost mýho života. To sledování, plánování únosu jsem bral jako hru, nevěřil jsem tomu, že by to mohlo vyjít. Ale když jsem viděl, že si Martin nevzal kuklu, došlo mi, že od začátku počítal s tím, že Sváťu zabije. Je, hele, ve Výslechovce máme ještě pořád toho rozčukal vodu. Jo, je. Aby teď s tou zásahovkou nebyl malér, hele, co s tím? Zas by z toho mohla být stížnost inspekce, že jsme jednali neoprávněně. Ty už mu to nějak vysvětlíš. Jako policejní vyjednávač to nějak zvládneš. No, to teda dík. Tak, Rostě, svezu tě domů, jo? Já to všecko chápu, pane kapitáne, že jste museli jednat rázně. Tak je to vážná věc s tím Pavlíkem, ale bylo to opravdu tvrdý. Ale to svoje piano, to jsi přece půjčoval, ne? To jo, ale to bylo už dřív.
No, tak já ti něco povím. Víš, co ti dva na tebe měli vymyšlený? Oni měli část Pavlíkových vlasů a chtěli ti je dát do kufru, aby to mohli celý hodit na tebe. Ježišmarja, to jako vážně? No. Já se svou minulostí, tak to bych šel sedět na 20 let? Děkuju vám, pane kapitáne, že jste mi zachránil život. No, tak všechno dobrý, prostě, jo? A hele, tady máš na mě telefon, kdykoliv zavolej, ve dne, v noci, jsem ti k dispozici. Tak jo, děkuju vám. Situace se nakonec vyřešila sama. Za 3 týdny Rostu Kalvodu chytili v Litomyšli při loupežném přepadení jednoho peněžního ústavu se zbraní v ruce a zavřeli ho na několik let. Značně zdevastované tělo Stanislava Pavlíka jsme našli na místě, které nám při výslechu označil Milan Žabka. Mě však čekala ještě nemilá povinnost oznámit rodině nález. Jet vlastně k poškozeným rodičům a oznámit jim, že se jim nevrátí syn, to pro mě bylo vždycky psychicky daleko náročnější než samotné šetření případů, ohledání místa činu nebo samotné pitvy zavražděných. Jel jsem tedy do Vysokého Mýta za panem Pavlíkem a říkáme, sedneme si a dáme si něco k pití. Následovala jeho otázka, vy už jste ho našli? A po ní klasická psychologická reakce, to určitě není můj syn. Ale testy DNA bohužel potvrdili, že to byl jeho syn. Ahoj, mami a tati. Moc mě mrzí, co jsem vám způsobil svým činem. Vždycky jsem vám říkal, co bych si ve svém životě přál, ale na to bych si u nás v práci nikdy nevydělal. A tak, když jsem měl možnost přijít k penězům, neměl jsem na vybranou. Chtěl jsem koupit aspoň 3+1 a založit rodinu. Šel jsem do toho s tím, že přitom nikdo neumře. Martin mě slíbil, že Sváťu určitě přesvědčí, aby nás neudal. Milan Žabka z vazby napsal svým rodičům dopis, ve kterém se snažil své jednání omluvit naprosto na hlavu postaveným způsobem. Únosci z výkupného utratili 560 tisíc a zbylé peníze se vrátili otci. Pro otce už ale neměli žádnou hodnotu, když vlastně přišel o svého jediného syna. Pitva prokázala velmi surový způsob usmrcení, nejen kvůli působením lihu v plicích, ale také kvůli stisněnému prostoru v kufru auta, takže příčinou smrti bylo vlastně udušení. Oba pachatelé byli krajským soudem v Hradci Králové odsouzeni k trestům odnětí svobody ve věznici se zvýšenou ostrahou, a to na 23 a 21 let.